Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Je tu druhý díl rozhovoru s Yannisem Samarasem, majitelem Kofoly a celé řady dalších firem a nejen nápojových značek. V čem najít smysl a motivaci? Jak to fungovalo a funguje u Samarisů doma? Kde získat reálnou sebereflexi? A na závěr jako bonus, jakými pravidly se řídí jeden z nejúspěšnějších českých podnikatelů? Bonus, video bez reklam a řada dalších výhod je pro podporovatele, které zvu na www.herohero.co/Petr Horký. Jinak stále platí, že moje videa i podcasty jsou ve většině zdarma, pokud mi dáte aspoň like nebo zakliknete odběr, pomůžete. Je to 20 let víc, co jste koupili Kofolu? No, 20 od Galeny, plus, že? 20 let plus minus. A pak jste ji o několik let později už vykoupili, že jste byli jediní vlastníci, ne? První jste koupili nějak majetkový podíl a pak jste skoupili... Ne, my jsme v 99. myslím, 89. začali vyrábět jako hlavní licenční partner od Galeny. A v 2002 jsme koupili tu značku od nich. Takže jakoby 21 let. Tak jako, no, že... no, 2002. Byl to historický obchod, aspoň pro rodinu Samarasů, jako obchod století? Je to rodinný stříbro? Jo, určitě. To jo. Jako, ale když jsme to kupovali, nebo když jsme to začínali dělat, tak to vlastně tak ani nevypadalo. No. To, jakoby tu licenci, když jsme od nich brali v tom 99. No, já si musím přiznat, že to když tehdy, když jsem zjistil, jako Kofola se vzkřísila, tak jsem si říkal, a je to zas, někdo bude zkoušet tady jako sentiment po komunistech, to jsem zvědavej. A pak se to začalo vyvíjet dál a opravdu jako to, že teďka je Kofola love brand, i jako hromada lidí chce pracovat jako pod značkou Kofola, i s lidí, co to pijou, jakože jsem se potkal s lidmi ve Skandinávii, kteří říkali jako Češi, kteří říkali, jako mě se stýská po Kofole, jo, to jsem jí tehdy psal SMSku, jakože že prostě mi to tam povídali. A tak to jako nebylo na začátku vůbec jasné, že to je zase ten příběh té cesty, kde na začátku člověk jenom skáče do nějakého okna a pak, když se otočí zpátky, tak si řekne jako byla to třeba dobrá volba, nebo vedlo to k tomu dobře. Co byly jako klíčové faktory toho, aby se povedlo z Kofoly udělat ten love brand? Protože v době, kdy jste ji kupovali, tak to ještě jako žádný rodinný stříbro nebylo, řekl bych. Je to marketing? Je to jako dobře to zkomunikovat? Co to bylo? Já bych to přirovnal k tomu, jako, že jak jsme se bavili o těch oknech, jo? Jako, my jsme tu značku vzali, ta společnost byla v nějakém momentu svého vývoje po tom listopadu, to bylo 12 let. No a pokud jim tak ten moment byl dosti kritický. Dosti 10 jako... let, jako, že to bylo, že o posmlouva a takové jako trošku jako rozčarování. Jo? A jako lidi, kteří na ní vyrůstali, byli v super produktivním věku, jo, 30 let. Plus minus. Ti, co se rodili v těch 80, 70. Jo. Takže vlastně my jsme to se ke Kofole dostali v momentě, kdy ti, kteří měli sentiment, kteří značte, protože idealizuješ dětství, tak jako, ale to my jsme nevěděli, to jako je přesně to, co já jsem se právě, Jobsovi, že, jo, se jako... na to zeptám, jestli jste takhle uvažovali tehdy, abyste jako dokoukli toho, že to bude takhle dobře fungovat. To jsme nedokoukli, ale jakože to je dobrý, to jsme viděli, že to bude dobrý, jo, jakože to je dobrá cesta. To už bylo vidět a jako nebylo to ještě tak vidět, když jsme brali tu licenci, jsme právě taky váhali, jestli vůbec jako jo, nebo ne. Ale pak už, jako když už jsme s tím měli 2-3 letou zkušenost, tak jsme viděli, že ta značka má velký potenciál. Tak to už pak bylo jasné. No. Někde jsem se dočetl, kolik byla ta cena za ten nákup. 7 milionů dolarů, něco takového. V té době to bylo něco přes 200 milionů korun. Což jako tehdy byl strašlivý balík peněz a říkal jsem si, jestli to... Dneska, teda. No to je jedamanej, to jo. Ale člověk už se tak nějak zvykne, že se tím žongluje jako v médiích. No, já sám vůbec jako nevím, co za 200 milionů dá koupit. Ale chci tím říct, jestli to pro vás tehdy nebyl takový trochu nákup jako buď a nebo. Jestli jste si neříkali jako hele, já tomu věřím, tak to prostě risknem. Já jsem to, jako riziko jsem to nevnímal, ne? Ale bylo spíš těžké jako sehnat ty peníze, protože na jako značku se nikdy takové peníze v Česku nedali.
Tak to byl takový spíš, jo, ale jako nám už ten business plan pro nás byl jasný, jo, jako, že to jako je dobré, že se to zaplatí. Jo. A jak fungovaly rozhovory táta Sabaras a syn Janis? Jak, záleží v jaké životní fázi. Tak myslím v této fázi. Myslím, to je to dobré, to bylo super. Jo. A měli jste stát tou období, kdy jste jo, když museli jsme, jako chlapsky vyjasnit, jak to teda s váma bude? Jo, když jsme začínali, jako, jo, to bylo, že jo, tak já jsem byl mladý cucák, bylo 20, 21 a tata měl 50, takže to, a on už měl ten postoj, co mám teďka, jak ty si říkal, že už nejsem ten drak a já jsem byl ten drak tehdy, on už měl, já nezapomenu, jak mu tekly slzy, když zjistil, že ho tam nějaký zaměstnanec okrádá a já jsem jako říkal, toho je třeba vyhodit hned na místě, jo, a on byl jako z toho úplně jako zklamaný. Zklamaný, no. Takhle to bylo. Jo, no, víš, že jako asi tak jako mě by možná už teďka taky takhle slzy, jo, kdyby někdo, komu jsem jako věřil, důvěřoval, jako mě takhle zklamal, jo. Jo, víš, že to asi fakt je jako normální, že ti mladí jsou draví a hladoví po tom úspěchu a když jsi starší, tak už vidíš, že jako to není to nejdůležitější, jo? Že to je jenom jako, a když to vypadá jako to nejdůležitější, tak je to vlastně jenom to, co tě vede dál a dál po té cestě. Jo? A tak tehdy to bylo jako divočejší. No. Můžu ještě ale pořád byl dobrý tata, jako pořád musím říct, že nám dával jako tolik důvěry a svobody, že až dneska jako nad tím kroutím hlavou. Jakože nám fakt věřil, že to zvládneme. Věříš taky třeba svému synovi takhle? No, věřím, ale to riziko je podstatně menší. On nám fakt svěřil vlastně velkou, vlastně tu nápojovou část firmy. Byla jako vlastně, on tam dál dělal ovoce, zeleninu a my jsme tam zůstali 20-letí synci tři, kteří jako dostali sodovkárnu a teďka s ní něco dělajte. No. Ukažte, co je vás, kluci. No, to byly jako zásadní peníze. Jako kdyby jsme to tehdy nezvládli, tak to zřejmě položilo celou firmu, a kterou tata tam piplal. Ale zvládli jsme to. No. Cítil jsi tu odpovědnost tehdy, tu tíhu? Jasné. To bylo, jako tak třeba nebylo na výplaty, tak cítíš. To je zátěž jako blázen. No. Jsem měli 20 zaměstnanců tam nebo kolik. A měli jste situace, kdy nebylo na výplaty? Jasně, to bylo skoro pořád. V začátku to bylo skoro pořád. A to se bavíme o té době, kdy jste koupili kofolu. 93. Ne, to bylo 93. No. Pak jako to bylo třeba z první dva roky, tři roky. Pak už to bylo taky období takové, že se neplatilo, že jo, furt byl v takové té sekundární platební neschopnosti, jo, že ti, co ti měli zaplatit, ti nezaplatili a tím pádem jste měl problém vlastně. No, takže jako to byla taková doba. A koukáš na devadesátky jako fakt na pistolnický roky téhle země? Tak bylo to takové jako, ale asi to patřilo k tomu času, že jako bylo třeba to nějak nasetapovat. A zřejmě se to nedalo udělat úplně jako, ještě to bylo slušné, že jo, jako na Slovensku to bylo o kus divočejší a třeba z Polsku to bylo úplně divoké v té době. Můžu ještě jít jako do toho příběhu jako rodiny Sabarasů, protože s tvým tátou to už se vrátíme do Řecka, že jo? Jasné, no, on se narodil v Řecku. No. A jak je ten příběh s příchodem do České republiky nebo tehdy do Československa? Spojeno s povstáním, s občanskou válkou? Spojeno s občanskou válkou, že on byl jako narozený v 40. roce, takže válka v Řecku končila ve 44., jako kdy ten levicový odboj vytlačil víceméně Němce, a kteří se stahovali už jako, že jo, pod tlakem jako všech těch front. A chvilku byl klid a pak začala občanská válka. Jako taková vlastně, to bylo v opačném gardu, co se dělo tady, tak se dělo tam. Jo. Jo, tak akorát tady, vzhledem k tomu, že teda přece jenom jako bych řekl, že ta společnost byla dál, tak se to nedělo teda se zbraní v ruce. No. V Řecku se opravdu jako zabíjeli lidi, tam se umíralo, to prostě byla válka se vším všude. Válka s napalmem. Jo. S napalmem? No, tam se... To jsem nevěděl. To jsi nevěděl, že... Ne.
jako řecká jako armáda v RAF letadlech bomb jako vlastně zkoušela napalm na ty partizány jako poprvé v historii. Mm-hmm. To bylo, myslím si, jedno, buď úplně první, nebo jedno z prvních použití napalmu v praxi. Mm-hmm. RAF letadlech jako v britských letadlech? No, tak to byla, že jo, jako měli britská letadla, neměli jiné. No, no to právě s tímhle příběhem se musí velmi posouvat tvůj pohled na české vnímání světové jako geopolitické situace. Tak já myslím, že to je takové, že celkově jako se jako díváš na ten svět jinak, jako, protože máš trošku jiné kořeny a díváš, máš ten plastičtější obraz trošku, jo, protože já mám ty boty dvoje. Jo, jako, vyrostl jsem tady, vlastně zažil jsem to, co ty, jako, akorát jako ty příběhy od dědečků mám jako jiné. Jo, a jejich, jo, a určitě to mám někde i v sobě, jako v tom těle zakorované. V těch genech ten příběh bude, tam je. Jo, jo. Takže jako ta, vlastně, když se podíváš na řeckou lidovou hru, tak je hodně melancholická. Jo, jako již vypadá, velmi emotivní přitom. Jako, no tam, to jo, ty, ale jako tam je veliký, strašně jako hodně melancholie, protože která je spojená jako s tou, s tím, jako vývojem v těch posledních 100, 200, 300 letech, jo. Jo, té země. Takže jako která dostávala jako prožívala těžší období určitě třeba než Itálie, jo. Díky osmanské říši, Vlastně vůbec osmanský vliv na celém Balkáně prostě se propsal do ne tak vzdálených příběhů. Takže jo, jak to mám ten obraz mám plastičtější a a vždycky říkám, že to je takové jako, jakože je třeba jako zvažovat celý kontext všech událostí. Že to není, že nic není černobílé a že těm lidem, kteří stojí na té opačné straně, jako ten příběh může vypadat, pro ně může vypadat legitimně úplně jinak, jo, než pro nás. Takže kde je ta pravda? Jo? Jo? Jako ta jednoznačná pravda, jako zvlášť v historii, jako se hledá těžko, jo. To prostě, jo, zvlášť když jako ze všech stran je nějaké utrpení a křivdy, tak potom jako ta cesta pochopení, odpuštění a smíření je jako asi jediná, jo, vždycky, a jenom je dlouhá někdy, no. Myslíš, že se podařilo v Řecku odpustit a smířit? Já myslím, že jo, že po těch generacích už to je dobrý, jo. Ale fakt to trvalo, jako já si pamatuju jako dítě, když jsme jezdili do Řecka poprvé nebo po druhé, jako v nějakém 80. roce, jsem si v autě pustil nějakou tu, protože jsem je měl rád, protože to tam u nás hrálo, že jo, často takovou tu partizánskou písničku, tak mistr Jda, co tam žil v tom Řecku, říkal, to tady nepouštěj, to tě zavřou, jo, nebo to, na nás budou pomlouvat, nebo něco takového, jo, já jsem to jako dítě nechápal. Jo, ale jakože tam ještě bylo tady toto jako hodně jako živé, jo, vlastně čerstvě, že jo, no to vlastně ta amnestie pro ty uprchlíky byla přijata až v 77. nebo tak nějak, jo? Takže to 30 let to trvalo skoro, jo? Než vlastně vůbec přistoupili k tomu, že řekli, jo, tak už se můžete vrátit. A pak to teprve ještě začne mezi lidmi, že jo? Prostě ty návraty a tyhle věci. Máš melancholii po Řecku? Jo, jako ne melancholii, jako mám Řecko rád, vždycky se tam rád vracím. Ale na dovolenou. Vždycky jsem říkal, že bych tam nemohl žít. Jako. Fakt? Jak jsem vychovaný na tom Ostravsku, tak určité rysy mi vadí. Jako bylo, že, nikdy jsem nedokázal pochopit, jak můžou spát do 11 třeba s bratranec, když jsem tam byl stejného věku nebo podobného věku. A jsem říkal, jak to tady můžeš tak jako a chodit spát ve 3 ráno a tak. Jako než by to byl jako rys jako obvyklý, jo, ale jako je to tam někde a takový to zpomalení jako mám rád, ale pak chci něco dělat, jo. A to tam
Je, jako, a je to tam propsané. A i, ta, na... a i ve městech? Jakože, jo, prostě a ve městech tam, tempo to... není? Jakože tam to jede stejně? Třeba se tam blbě podniká v určitých biznisech. Jo? Jako je tam hůř než v Česku určitě. Jo? Máš v Řecku firmu? Nemáme, ne. Ne. A hodně nás varovali. Jo? Jo, vždycky, hodně, dokonce jsme se tam dívali na jednu minerálku, takovou pěknou. A fakt nám říkal ten, říkala, tady jezdí na dovolenou, ale tady nepodnikej, jo? Protože tam, a to si myslím, že je taky dědictví trošku toho těho Osmanu, jako ten klientelismus je pekelný. Jako. Páni, takže to by se v Čechách dobře podniká. Dobře, já si chválím Česko, já myslím, že to z těch zemí... věta nevídaná, neslyšená. Jak to, já z těch zemí, ve kterých jsme, tak bych řekl, že to je jedno z takových nejlepších podnikatelských prostředí. Jo? A my jsme jako Česko, Slovensko, Balkán, jako Slovinsko, Chorvatsko a i ty ostatní postjugoslavské země, tam něco děláme. Byli jsme v Rusku, takže to umíme aspoň byli tady. Byli jste v Polsku? V Polsku jsme ještě, jste... máme tam pořád firmu. Jo? No. A je to jako jedna ze zemí, kde se Česko, i to Slovensko, ale Česko je ještě o kus lepší. Jo? To se ale jako hezky poslouchá, to jako samozřejmě, to je příjemný slyšet. Jo, jo, ne fakt, fakt, jo? Jako to není žádná ta, myslím si, že jako tady je takový mix jako velmi jako spolehlivých lidí, relativně jako nízké byrokracie, relativně samozřejmě asi určitě se dají najít jako spoustu chyb a lepších zemí, ale jako relativně a relativně i čistého podnikatelského prostředí. Jo. A zase jako dají se asi najít čistší. Jo. A i jsme narazili jako na různé jako škaredé věci, ale není to tak, že by to byla nutná podmínka zase jako bez toho žít a úspěšně podnikat. Jo. Jo, to je. Což je jako dobré. Chtěl jsem se s tebou projít takovým jako dotazníkovým lesíkem takových těch otřepaných otázek, které by mě ale od tebe zajímaly. Já jsem nedávno dělal rozhovor s Rainerem Zettelmannem, což je německý někdejší podnikatel a historik a sociolog. A on se zabývá kapitalismem a zabývá se úspěchem a zabývá se tím, jak se jako běžní lidi dívají na bohaté a úspěšné a jak se bohatí a úspěšní dívají na ty běžné lidi a jaký hodnoty tam fungují. A mě by vlastně zajímalo pár momentů, jestli se tě na ně můžu zeptat. Právě v té své životní fázi i kariérní fázi, když se podíváš zpátky, co máš pocit, že rozhodovalo o úspěchu těch, kterých skoků do těch oken? Co tam vždycky muselo být přítomné jako esence, aby to prostě fungovalo? Jsou těžké otázky. S tím hrozně souvisí, hodně souvisí práce s egem. Velký, bohatý, vlivný samaras, co vy mě tady budete povídat? Nemáš někdy takový, jako že si řekneš, jako ty, jo, tam jsem se teda rozjel, nebo naopak si říkáš, že ne, to naštěstí nemám. Jako já jsem rozhodnej, řeknu si, ale s tímhletím problém nemám. Ego, to přece, a ještě chlapská společnost, vedení firmy, jako, jak se s tímhle pracuje? Tak ego je... Protože ego je i driver veliký, samozřejmě. Jasné, ne, že jako je to... jako vždycky to je takový... bych to řekl, že sbíráš tu zpětnou vazbu, jo, jako a to zase na to je strašně dobrá právě ta rodina, jo. Jako na to je vlastně velmi dobrá ta rodina, jo, protože jako tak jsme se o tom bavili 15 let, ta dcera ti dá lepší zpětnou vazbu než 10 koučů, jo. A nemusíš ani mluvit, že jo, a nasaje tu emoci a ví, že si jako třeba zrovna teďka jako ne příliš empatický. takže jako vlastně a to možná ta odpověď, jo. Tak jako jo, tak pokud chceš jít jako po té cestě trošku jako s dobrými vztahy, tak najednou jako vnímáš tu zpětnou vazbu. A samozřejmě to tak musíš jako dávat i ty hranice, jo, ale oni ti taky dávají hranice. Jo, A slyšet je, rozeznat je, pochopit, netlačit to přes mě. Já úplně nejsem v tom nejlepší teda, jo, ale jako mám kolem
sebe hodně žen, tak to je dobré, teď mě zlepšuju. Ano, mohu potvrdit v mém životě, jestli je něco vykultivované, tak díky ženám. Ano. Manželka a děti, to jsou. A pracuješ na sobě, jako že se vzděláváš, zmínil si ty kouče a i to kultivování, vzděláváš se pořád, nebo máš nějaké kurzy nebo tým lidí, co tě právě koučujou? Ne, to ne. Vůbec? To jsem jako měl takovou fázi a takhle jako přímo ty biznisové kouče, to se mi neosvědčilo. A jako zase to bude individuálně. A máme je ve firmě, jo, že někdo používá kouče, dokonce i některé už takové ty nejseniornější lidi zase koučujou jako ty mladší. Jo, jo, ale jsou to ti právě, kteří to mají dělat, jo, jako, jo, kteří umí s těma lidma pracovat, spousta úspěšných v tom seniorním týmu, kteří nejsou na to úplně nejlepší. Jo. Kde ten jejich úspěch jako tkví v něčem jiném. Že, jo. Ale mně se to jako neosvědčilo, já jsem úplně, ale třeba jako jsem tam jdu na nějaký seberozvojový program, teďka zítra jdu na konstelace k Janu Bílému, takové biznisové, tak jako zajímavé, že jako si tam poskládáš ty lidi kolem sebe a najednou je vidíš, jakoby vidíš tu situaci z jiného úhlu pohledu, a říkáš si, tak to nechci vidět, nebo to nevidím, To se mi jako úplně, jako by kolem toho chodím jako kolem horké kaše a nějak to neumím pojmenovat, Tolik módně kritizovaný Green Deal, málo lidí ví, že v pozadí toho, nebo v tom prazačátku, byl zájem mnoha bank, nebo několika bank, které viděli, že když ty banky zafinancují projekty, které nejsou udržitelné a jsou to dražší projekty s dlouhodobějším časovým horizontem návratnosti, tak se ty prachy nevrátí. A že tím pádem normálně už jako biznisové hledisko má být i udržitelnost, má být i prostě napojení na prostředí, na přírodu, na jako vnitřní ekosystém té společnosti, který tam nějak je. Vnímáš to tak teda taky, že opravdu jako ekologické hledisko a udržitelnost už dávno není jenom hezká floskule nebo hezký parametr do výkladní skříně firmy, ale že to je ryze biznisová věc s tím výhledem do budoucna 10, 15 let. Jo, já vím, že to děláš, ale vlastně ptám se na to, jestli to lze opřít i čistě o rozum, ne jenom o ten dobrý pocit, nebo to spíš jako nevím, to pozadí toho Green Dealu jsem nevěděl, a celkově jako myslím si, že to je jako minimálně se jim to nějak jako vymklo z rukou, ta komunikace toho, to je mizerně. Ale jako neptám se tě na Green Deal, ptám se tě na tu udržitelnost a na to jako ekologické hledisko, jestli podle tebe už prostě patří i do jako racionálních biznisových rozvah. No, tak určitě, jako to je to, co říkám, jako ty očekávání se jako mění. A teďka ty můžeš jako buď být ten, který jako reaguje už na to očekávání, anebo spolu vytváříš to vyšší očekávání. A my jsme se rozhodli, že ho budeme spolu vytvářet, že budeme jakoby zvyšovat tu laťku, pomáhat zvyšovat, nebudeme na to reagovat a že vlastně to je jednak jako součást jakoby toho dobrého svědomí, té cesty a jednak i jako součást jako celkově té strategie, jakože si chceme mluvit k lidem, kteří jsou podobně na tom, jsou na to připraveni a posouvat ty hranice. A asi poslední otázka. Patetická, ale já si myslím, že po tom dlouhém rozhovoru, co jsme vedli, že ji můžu položit. Opravdu jako důležitý hodnoty? Zisk určitě musí být. To je v pořádku, proto se podniká a každý, kdo chodí do práce, chce výplatu. A to je podíl na zisku, takže jako zisk, jo. A další tři třeba hodnoty, kdybych řekl takhle, úplně zvolej, bez přemýšlení, co ti připadá, že je prostě fakt důležitý. Jako ve firmě, myslíš?
No, my jsme to měli dokonce kodifikované, teď si nespomenu to slovo. Jak? Pohoda, že jo, jo. Jako, to by bylo nějaká poctivost, jo. Jo. Možná to neberu z té kodifikace. Jo, ale takový, jako že děláš to poctivě, jako to je jasné, že jo, to je prostě, ale za tím slovem je jako no jasné, spousta obsahu, jo. Spousta ale... lidí mě jako řekne automaticky předsudek, velký prachy nevyděláš poctivě, prostě každý, kdo vydělá pořádný peníze a jde velký biznis, ten to musí šulit. To, co jsem slyšel tolikrát, až mě z toho bolí uši. Takže to jako, že se o to opíráš, to je důležitý slyšet. No, jasně, tak jakmile, víš co, kdysi to tak bylo, ne? Jako, a i to, teda to, i tady to má dynamiku, to slovo, že jo? Jo, jako poctivost a poctivost, ale kdysi jsme to řešili, jo? Jak se všude rozdávali v těch 90. letech právě ty úplatky, tak my jsme si to vlastně udělali těžší, že jsme nedávali ty úplatky nikde. A mělo to jako na dvou frontách jako dva pozitivní jako dopady. Jeden byl ten teda, že když nedáváš úplatek a máš komparativní nevýhodu, no tak musíš být o to lepší, jo, abys to dorovnal v těch jako faktických jako parametrech, že jo, jako v ceně, v dodávkách, v tom, že to ten spotřebitel chce prostě. No a to nás posunulo a druhý, no jako když uplácí šéf, tak zaměstnanci se nechají taky uplácet, jako, že to je prostě, to pak tam někde je, někde v té společnosti, jo. A takže my jsme, já si myslím, že jsme vychovali jako tu firmu do poctivosti vnitřní, jo, že to vůbec nepřipadá úvahu, jako samozřejmě ty případy tam byly, ale nebylo to jako, že by někdo, jako, že to asi se stane, ale nebylo to v té firmě, jako, že by byla nemocná, jo. Takže jsme si vychovali poctivou firmu, která jako to dělá o to líp, jo, a to je jako jeden a teďka může žít třeba, to bylo v 90. že jo, nějaký jako nadstandardní parametr, že to řeknu, no, blbě, dneska ti to připadá srandovní, že jo, ale tehdy tak bylo, jo. Nebo že máš nějaké, neze, třeba poctivost pro nás, třeba z UGU je, že nedáme tepelně zpracovanou surovinu do té šťávy, jo? Že to nespracováváme tepelně, že to je fakt čerstvé. Jo? Jo? No a to je jako taková jako velmi jako jemná hranice, kterou skoro ten spotřebitel nevidí, jo? Ale pro nás to je vodítko, jako co jo a co ne, že jo? Jo? Jako, že, jako jasně, tak když ta borůvka je, chtěli bychom lokální, teď jsme měli dokonce tady máme spolupráci s Karlem Rodenem a bereme ty borůvky a čerstvě utrženo, ale když nejsou, tak bereme z Holandska, jo, jako, ale pořád jako jsou to jako borůvky, jo? Jo, že nebereme nějaký koncentrát borůvkový, dvakrát přepasterovaný, jo, a to pro UGO je toto poctivě, jo, že to je ro, tomu říkám ro, jo, a takhle vlastně to máš nějak nastavené, takže to slovo poctivost má hodně jako rovin podob, jo. Jo, v těch bylinách taky nějaké, jo. Třeba nemáme bio v bylinách všude, jo. Prostě protože nejsme schopni to udržet. Jo, ale je tam nějaká prostě, že máme třeba takový check těch účinných látek, aby vlastně ta bylina nebyla nějaká prázdná tráva, jo, ale aby tam byly ty účinné látky. Tak to děláme pro farmacii, tak už jsme vycvičeni v tom, jo. Jo, takže takových jako parametrů, jo, tak poctivost, potom hodně, jako hodně nás, hodně je to o vztazích, jo, jako takových jako dobrých, jako právě, které otvírají tu kreativitu, jo, ne, snažíme se jako netrestat chyby, že jo, jo, jako ono se tak jako... Ale tak nějaká je limit tam být musí, jako jasně, případně nějaká maličko jako represivní, jako nebo negativní reakce, která dá nebo... Jako, nebo je chyba a chyba tak, totiž, takhle. Přesně, jo, jako máš chybu, jako netoleruješ šlendrián, jo. Ano, ano. Nepoctivost právě a tady tyhle ty věci, to je jasné, jo. Ale chyba z odvahy, něco zkusit, jo, něco ale udělat, něco to je něco jiného. Jako, když něco děláš nové projekty, tak budeš dělat chyby, jo. Jo. Jo, jenom jako samozřejmě prostě když někdo jako je, má dělat nové projekty a pět z pěti projektů jsou chyba, tak prostě sorry, jo, to už
jako se nedá, že? Jo. Jo, chceš aspoň, aby jeden z těch pěti byl dobrý, který zaplatí ty čtyři chybré, jo? Jo, takže, což je vlastně nějaká právě ta odvaha, my máme tu misi, jako, že jako cestu, jako cestu vždycky najdeš, jo? Jakoby, že vlastně se nebojí žít po těch nových cestách. To jsou ty skoky do těch oken vlastně. Jo, teď vlastně jsme, já nevím, a mimochodem to je tež takový, jak ta Tyrkisova organizace, o které jsme se bavili, ta nehierarchická, jak ona uvolnila stavidla v tom IT, té kreativity, tak najednou nám ti kluci jako začali nosit projekty a některé se už implementovali, což byl vlastně třeba ten robot v UGU, jo? Že už máme, já nevím, dva roboty nebo tři roboty, jo? Co roznášejí to jídlo, tak to vlastně s tím přišli ITáci. Jo? Protože jim najednou, jako, jo? Oni si udělali svoji práci, teď se nemuseli zabývat tím, jako, že jo, třeba výkazy, výkazama, cestákama nějakýma, nebo nějakýma, kdo jde na nemocenskou a kolik hodin odpracoval, to prostě se neřeší. No oni najednou jsou svobodní a začali svobodně přemýšlet. Jo. Jo. Vlastně mimochodem součást vlastně toho teďka, jak je chcem kopnout ty obchoďáky, ať teda to zkusí, tak je, že jsme říkali, tak a tu prezentaci, aspoň z nějaké části, ať nám vytvoří umělá inteligence, jo. Ambice byla teda, ať tam mluví jiný Janis, jo, jako, ale tak daleko jsme nedošli, na to máme málo času, ale jako, že budeš zkoušet jakoby ty cesty, jo. Takže intuice? No. Ještě jako ta hodnota, no, jasný, důležitá? Jako, já mám jako, fakt mám rád, jako lidi, kteří mají tu fantazii, ale nejsou to obchodníci s teplovodou. Jo? Jak když někdo začne lítat jako a začne mít ty miliony a já si jako fakt z toho jsem chtěl říct, jako podnikatelského dětství si pamatuju jako ty konkurenty naše, jo? Když jsme tam seděli, oni měli tu mapu světa, teď měli ty vlaječky zapíchané, Dubaj, to a tam všude vozíme tu vodu a to jsem říkal, to není možné. Ty jsou dobří, to není možné. A jako ne, prostě to je, to ne, jako ne, nejde zbohatnout, že budeš vozit do Dubaje vodu. Jo? To je jeden z milionů možná, jo. Ale jako vlastně musíš si to odšlapat a možná se ti to okno do té Dubaje otevře někdy, ale tam se ještě neotevřelo. Jo. Dokonce jsme vlastně zavřeli firmu, co měla Radenská v Emirátech, protože to nevydělávalo. Jo? Byla jenom, aby jezdili management na dovolenou, jo. Jo. Vyjednat něco. Jednu měli v Tajsku a druhou měli v Dubaji. Tak to se jako zarazil, jo. To jsme zavřeli, jo. Jo, že takže jako odvaha a zároveň ale takové to jako ta odvaha s tím pragmatismem, jo. Jsme zpátku trošku, jo, jako. Ještě mi napadla jedna věc. Já mám kamaráda, který jako nemá úplně malou firmu. Jsou developeři, staví bytové domy, jako, a pokud vím, tak to dělá dobře. Ale od jisté doby, kdykoliv ho potkám, tak je stahaný, strhaný a říká, jako, to víš, no, když už ta firma je dostatečně veliká, tak už řešíš jenom sračky. Já se omlouvám za ten výraz, to jsem citoval. Že prostě ta firma v jistém objemu už pak jenom generuje tolik průšvihů, který je třeba řešit jako na těch vyšších úrovních, že už pak ten, kdo je nahoře, už neřeší nic jiného než jenom průšvihy. Ty mi ale úplně nepřipadáš jako člověk strhaný, zničený z toho, že by pořád jenom řešil průšvihy. Jak toho dosáhnout, aby to takhle nebylo? Protože určitě to musí být denně strašná spousta různých krizových situací, problémů, komplikací. Tak jsou kompetentní lidi. Jo? Jasné. Jo, jako fakt, jako to musí být jako problém velkého rozsahu, jako ne, že by nebyli, jako objevili se, ale to jednou za čas a jenom, jako že to dojde, že to fakt řeší tady pár špiček v té firmě a potřebují mě k tomu, aby, jako že jsou to tak, jako měli jsme, že tam v Polsku ještě, já si pamatuju, jako, že jsme měli, že nám stříleli u závěry, jako z koli, jo, takže vysoký tlak, že tam to je nasycené a oni nějak něco prostě pokazili. Mimochodem, to mimo záznam, jo, ale točíme, pokazili na těch preformách, jakože nějak jinak udělali ten závit, něco tam měli chybně, jo, a prostě ten uzávěr, když si udělal
toho pootočil a on to má postupně vypouštět. A on jako kdyby to nevypouštěl a když jsi to měl už uvolněné, tak ten tlak ho vystřelil. Jasně. Jo, dokonce jasně. Jsme tam měli, myslím, jedno, dvě, tři jako trvalé následky na oku. Aha, jo? To byly fakt jako miliony kusů lahví špatně. Jo? To stalo 100 milionů tehdy ten Rikov. Ty brdě. Jo, takže to třeba bylo, jo, to byl průšvih jako velkého rozsahu a byla to, dodával nám to německý dodavatel, jako německá firma, kterou poslali do konkurzu, aby nám nemuseli platit odškodné. No, vlastně. Jo, aby nás nemuseli, tak pak se na nějakém tam velmi minoritním jako vyrovnání domluvili, ale bylo to, to byl jako těžký zážitek. Jo. To byl asi nejtěžší, protože nikdy jsme neměli něco takového, že víceméně naším zaviněním, protože musíme zodpovědní za ten produkt, jako by se stal někomu úraz. Jo. Ano. Tak to jsme řešili, ale nemáme takže, jako každý den nějaké problémy, to jako vůbec. To... Takže jako delegovat odpovědnost a skutečně dokázat se jí zříct si. Dokázat říct, že je to delegovaný, tak to řeší oni, nebudu to řešit já. Dokázat opravdu se prostě jasné, od těch věcí jako, prostě... Já si myslím, to je fakt jako o tom, jak máš dobré lidi, jo? No a je to i o té schopnosti právě tu hierarchii nastavit tak a tu schopnost taky delegovat tak, aby to mohlo být funkční, protože když budeš mít dobré lidi, které budeš držet svázané, tak to stejně fungovat nebude, že jo? Tak oni nebudou dobří, že jo? Ten prostor tam prostě vytvořit a to je pak i o té odvaze, o tom přístupu k tomu riziku a tak dál, no. Musíš být dostatečně líný na to, aby jsi svěřil. Líný, ví to krásné. Aby jsi svěřil tu pravomoc pracovat, jo, za tebe, jo. A já pořád k čemu směřujeme. No, tak jako, když to chceš všechno rozhodnout sám, tak to budeš všechno rozhodovat sám. Jasné. Jo, ale se všemi důsledky, jo, takže chodíš domů strhaný. A, jo. Díky moc. Děkuju. No, díky. Děkuju. Věřím, že vás Janis inspiroval, že pohled do jeho principů i úvah vás posunul dál ve tvorbě vlastního obrazu světa. Předem díky za odběr anebo za podporu na www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně a pokud vás něco zaujalo, dejte vědět do komentářů. Loučím se s vámi. Ahoj. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.